Ahoj, vítejte na fdrive.cz a vítejte ve švýcarském Locarnu, kde se koná už třetí ročník legendárního ID srazu všech majitelů, kteří mají Volkswageny, elektrické Volkswageny řady ID. A tohoto bude reportáž z tohoto srazu a musím říci, že to je reportáž, na kterou jsem se dost těšil, protože tohoto je fakt zajímavé místo se spoustou zajímavých aut a také zajímavých lidí. Tak se pojďte podívat, jak vypadá takový sraz všech účastníků a majitelů IDček. Pojďme na to! Počet lidí, kteří jezdí s elektrickými Volkswagen ID, se už počítá na více než 100 000 a každým dnem narůstá. A proto byl vytvořen před 3 lety celkem spontánně takzvaný ID Drivers Club, což je jednoduše řečeno klub majitelů Volkswagenu ID. Přihlásit se může kdokoliv, kdo má IDčko, a to už 3, 4, 5, 6 nebo nově 7, nebo třeba ID Bus. A v tomto klubu se sdílí zkušenosti, můžete si koupit brandované věci a zároveň se tam sdílí horké novinky, třeba prostřednictvím nebo ohledně softwarových over-the-air updateů, což je samozřejmě velké téma. No a každý rok se komunita ID Drivers Clubu schází tady ve švýcarském Locarnu na břehu jezera Maggiore, kousek od italských hranic, a každý rok jich přibývá. Zatímco první rok zde bylo 35 aut, tak minulý rok tady bylo už přes 70 aut a letos se očekává účast 140 aut plus 40 lokálních, takže 180 aut z celé Evropy. Klub má, jak už jsem říkal, 15 000 členů a působí v 38 zemích Evropy, respektive stolika zemí se už do klubu zaregistrovali nějací účastníci z Volkswageny ID. A musím říct, že to tady je opravdu pestrá snisice lidí, aut, vládne tady dobrá nálada a také zajímavý program. Hnedka dopoledne tady účastníci měli závod efektivity, takže museli jet určitou trasu na čas a zároveň na co nejnižší spotřebu. A potom po příjezdu na tohoto krásné náměstí v centru Locarna tady vytvořili znak Volkswagen, který tady nyní je utvořený, a létají tady nad námi drony, aby ho to všechno zachytili. No a potom tady probíhá také taková bonusová věc, a to je školení v rámci wrappingu, takže jak si zafoliovat nebo ozdobit auto. Má to tady velký ohlas a spoustu lidí tady na to kouká. A zároveň tady máme také výstavku různých nových aut. To všechno jsem vám ukázal v separátním videu, tak se rozhodně podívejte. Jsou tady za mnou jak třeba různě upravené ID Buzzy, je tady třeba i prodloužený ID Buzz, který jenom nedávno debutoval v Severní Americe. Pokud vás zajímá také více informací, tak se mrkněte na moje separátní video o prodlouženém ID Buzzu. Je tady Mandalorian ID Buzz z Grogu na kapotě. Jsou tady také studentská auta od lidí, kteří pracují ve Wolfsburgu. Jedno z nich je třeba tohleto, které má mimo jiné hodně rozšířené blatníky vepředu vzadu a má v nich zakomponované kamery. A je to systém virtuálních zpětných zrcátek z Audi e-tron, včetně těch displejů vevnitř. Docela vtipné. Pak je tady další prototyp, který byl další upravené auto, které vytvořila komunita. Tamhle je potom ID 4 Extreme, 4x4 nazdvihaná s offroadovou úpravou, a tamhle to je další studentské auto, které je zelené. Ano, máme tady také krásné nové ID 7 v kamuflování, ale jsou tady také už produkční, nebo respektive mírně předprodukční ID 7, a pro mnohé účastníky je to vůbec první možnost, a pro nás ostatně skoro taky, vidět ID 7 naživo v celé své kráse v porovnání třeba s dalšími modely rodiny ID. Třeba tady je jedna ID 7 vedle ID Buzze a je krásné vidět, jak Volkswagen dodržuje ten jednotný designový styl a všechny auta mají stejný designový směr a tvoří jednu velkou ID rodinu. Majitelé tady čekají teďka pod stromy, protože čekají na světovou premiéru nového speciálního IDčka s dalším příznakem X, které za chvilku bude odhaleno, a my se tady tím pádem můžeme nerušeně podívat na jejich auta. Tak jsou tady zastoupeny prakticky všechny IDčka, které na silnicích potkáte. Asi největší počet tady je trojek, logicky jsou to nejstarší auta. Tady je teda trojka, která je docela snížená. Nevypadá to vůbec špatně s těma kolama, no dobře. A tady potom máte klasickou trojku,
Máme tady ID 5, je tady i několik ID bazů, jak teda přímo oficiálně od Volkswagenu, tak i majitelské ID bazy, což je super, že už se sem dostávají i ty auta. Je tady ID 4, GTXO, i klasické zadokolky, ID 3 v této šedé barvě a takovýhle oranžovo-bílý ID bus, který se tady vyjímá. Ale i ID 4, ID 5, tady je to celá pěkně požehnáno. Největší počet členů je z Německa a Holandska, případně z Norska, což je logické, protože tam je největší penetrace elektromobilů a zároveň je to Německo domácí země, takže i tady vidíme hodně aut z těchto zemí, ale podívejte se, třeba tady ID 3 a teďka, nevím, jestli to je Lotyšsko nebo Litva, jeden z těch států s Elkem to je a to teda musel mít opravdu dlouhou cestu, dlouhý road trip až sem do švýcarského Lokarna. Takže i takovéhle majitele tady najdem. Takže je vidět, že ID Drivers Club je skutečně klub napříč Evropou. A tady dokonce někdo ze Švýcarska přijel s dodávkovým ID bazem, takže i tuhletu variantu tady máme. No a jak už jsem říkal, tak tady už přijeli také první ID sedmičky předprodukční zatím, což jsou samozřejmě auta přímo od Volkswagenu a jsou tady s nimi testovací řidiči, kteří najíždějí ty povinné testovací kilometry a ladí auta pro finální start prodeje, který dorazí už za několik málo měsíců na konci tohoto roku. Takže i tady ID sedmičky máme a je to vlastně vůbec první možnost pro většinu tady majitelů IDček se s ID sedmičkou oficiálně setkat. No a tady je potom prototyp, se kterým my jsme už jezdili na testovacích jízdách na jaře, který je takhle zamaskovaný. No a pokud se chcete podívat na více informací o ID sedmičce, tak rozhodně mrkněte na fdrive.cz na další naše videa. Máme tam video jak z testovacích jízd, tak tady odsud jsem vám natočil pohled na interiér a také na infotainment s novým softwarem ID 4.0. No a tady je potom něco pro milovníky obytňáků a cestování a spaní v autě. Tohle to je upravený ID bus, který byl v mnoha médiích a projel 33 zemí za 120 nocí a 55 000 kilometrů. Vidíte, že si ho majitel hodně upravil a to, že ještě Volkswagen oficiálně nedělá Kalifornii, tak z toho si nic nedělal a udělal si ho po svém. Takže na střeše stan, hezká užitková vestavba s výsuvným plynovým vařičem a dalšími proprietami vzadu. No a samozřejmě tažné zařízení a obytný přívěs za ID bazem. A takhle to v ní vypadá. Mimo jiné navštívil samozřejmě také Českou republiku a zde řidič, který projel takhle Evropu, dělal rozhovor s Lukášem Hejlíkem nebo třeba Vavřincem Hradilkem, kteří jsou známí ambasadoři značky Volkswagen a mimo jiné pan Hejlík má a jezdí ID bazem, protože je velký fanoušek také starších transportérů a starších busíků, takže se to tady všechno prolíná. No a majitel se nechal slyšet, že se těší, až příští rok udělá podobný road trip po Severní Americe s prodlouženou verzí ID baze. Na tu jsem se tady taky podíval, tak se podívejte na separátní video, klikněte tady vpravo nahoře, ať se podíváte, co všechno ID bus v prodloužené verzi přináší nového. No a také se samozřejmě těší na oficiální verzi Kalifornie, kterou Volkswagen snad jednu dobu bude s ID baze dělat. Tak uvidíme. A na účastníky ID srazu čekala ještě jedna velká novinka, jedno velké překvapení, a to rovnou světová premiéra. Tohle za mnou je totiž Volkswagen IDX Performance, což je naprosto speciálně upravený a vytvořený derivát od ID sedmičky, který má 411 kW, pohon 4x4, za rychlení z 0 na 100 za 3,5 vteřiny je o 60 mm nižší, 80 mm širší a je to pořádně vytuněný
zmíněná ID7, která má trhat asfalt. A možná to bude takový předobraz toho, čeho se dočkáme v mírnější podobě samozřejmě, u modelu ID7 GTX nebo třeba u R-kového ID7 limuzíny nebo Shooting Brake. Tak jsem fakt zvědavý, jaká bude realita, a musím říci, že to vypadá naživo fakt dobře. Ohledně tohohle auta jsem natočil samostatné video, tak se rozhodně podívejte na detaily, protože to stojí fakt za to. Na konci srazu proběhlo vyhlášení vítězů té soutěže, o které jsem vám říkal na začátku. No a hlavní vítěz na prvním místě byl evidentně hodně dojatý, protože vyhrál Experience Ride ve Švédsku, kam bude moct jet si zařádit na sněhu, což si myslím, že je moc pěkná cena za výhru v soutěži. Postupně tady majitelé už odjíždí do hotelu, případně tady ještě zůstávají do zítřka nebo jedou domů. Každopádně je super vidět takhle úžasnou skupinu a komunitu majitelů IDček, která se každým rokem rozrůstá, je vidět, že svoje auta mají rádi a že i přesto, že samozřejmě jsou do značné míry průkopníci, tak to berou jako životní styl a vyměňují si tady rádi své zkušenosti a mají svoje miláčky skutečně rádi. Takže díky moc za sledování tohoto videa a budu se těšit u dalších našich videí na fdrive.cz. Mějte se krásně, elektrické jízdě zdar, ahoj z Lokarna.